dalším vydání diskuzního pořadu O čem se mluví vám představíme nový závodní areál, který vyrostl na Královéhradeckém letišti. O okruhu s přemostěním, na němž se dají jezdit i takzvané duální závody, pohovoří pánové Miliel Navrátil a Karel Poner. Sledujte O čem se mluví na téma Checkring na programu Sport 5.